Ahoj děti, jsme na straně nadepsané k 1 a pouštíme se do prvního cvičení. Co budeme dělat? Ano, podle zadání, kde je papoušek, říkáte, že budeme opakovat. Budeme opakovat, budete po mně opakovat básničku k novému písmenu K. Jste připraveni? Výborně, jdeme na to. Opakujte po mně. Když je venku zima, naše kočka mína, ke kamnům spát chodí, koťata tam vodí. po poprvé jste po mně opakovali básničku k novému písmenu K. Velké je tady, malé tady. A teď vás poprosím, abyste si poprvé přerušili video a všechna velká i malá K vyhledali a označili. Prosím, dejte se do hledání a vraťte se. Vyhledáno, tak je řada na mě. Hned tady na začátku děkuji za stopku. Když je venku zima, nepřehlédl jsem něco na prvním řádku? Říkáte, že ne. Tak jdeme dál. Druhý řádek. Naše koč. Děkuji za nápovědu. Mína. Mám všechno? Dobře, děkuji. Třetí řádek. Hele, hned tady na začátku. Ke kamnům spát chodí. Uh -huh. A čtvrtý řádek. Koťata. Uh -huh. Tam vodí. Tak celkem kolik říkáte, že 7 1 2 3 4 5 6 7. Dobře, mám také 7. Tak ještě jednou po mně opakujte básničku k písmenu K. Když je venku zima, naše kočka mína Ke kamnům spát chodí, koťata tam vodí. Tak. Opakováním máme i to druhé za sebou. A co teďka? Ano, zkusíme si to. Ano, společně a celou básničku. Tak jdeme na to. Když je venku zima, naše kočka mína, ke kamnům spát chodí, koťata tam vodí. Výborně to vám šlo, přerušte video, zkuste si to samostatně, ještě se vraťte a ještě jednou si společně tu básničku řekneme. Dejte se do práce! Výborně, vy umíte úplně perfektně, takže společně naposled celou básničku k písmenu K. Když je venku zima, naše kočka mína, ke kamnům spát chodí, koťata tam vodí. Výborně a umíte další básničku.